Takže ja vás vítam po dlhšej dobe u pokračovania z hry Mafia 2. Mafiu som točil zhruba pred mesiacom a chcel by som zase pokračovať v príbehu. Každopádne už sa vracam konečne naspäť na YouTube. Čiže asi by sme mohli rovno začať ďalšou kapitolou. To je tuším teraz sedmička, neviem teraz, nepamätám si, kde sme skončili. Aha, takže skončili sme teda u šestky a to je dobre strávený čas. Dobře strávený čas. OK. Sekundu, dovolme mi audio. Aha, OK, takže to není audio. Vito Scaletta. Jo, a co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Nějaký pumpař mě prásknul. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodla říct. Jo, takže audio minus. Henry mi sehnal právníka přes svýho šéfa Clementeho. Byl jsem ve sračkách, ale aspoň něco. Mohlo to být sakra horší, kdyby federálové věděli o mých dalších šeftech. Ještě závažnějším s ohledem na fakt, že jste rozkrádal národní zdroje v době, kdy je naše země potřebuje nejvíce. Závažnost tohoto činu vy jste měl zrovna vy. Právník nebyl špatný, ale z tohohle mě nedokázal vytáhnout ani on. Od prvního dne to bylo ztracený. O 3 měsíce později vyhlásili rozsudek. Vittorio Antonio Scaletto. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Vítejte v pekle, nováčci. Baby! Strašně mě zrazu není to audio. Čerstvý maso. Hej, pojď k tatínku. Federální basa, zloději, vrazi, zneužívači dětí, všichni tady byli. Ti nejhorší z nejhorších. Fajn, zařejte se, pánové. Pojďte za mnou v jedný řadě a žádný blbosti, jinak uvidíte. Zase to není audio, to prečo?
Tak do konce kácení, tak tam přidám titulky, či by to nepomohlo. Onu dámy budou z vás ze všech. Fajn, tak do toho. Hej ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne. Dobré. Teraz by som, kde to bolo nastavenie hry, titulky, zapneme a snaď to bude aspoň niečo vie z toho príbehu. Hele, Hezoune, pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Za mnou. Takže Hezoune. Jo, vole. Vítej doma. Pádej dovnitř. Jo. Kupíte bylo. Co je pro vás dobrý? Ojo, zvěratko domácí. Tak mi tak ušlo. Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Vypadalo to pěkně na hovno a smrdělo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. Teraz to hodí. Kontaktovat Galantého, to je šachar. To je zadu, ne? Promýšlám, kde byli šacharovia. To je tuším toto zadu. Podvedli nás bombou. Jop, to je Galanté. Jo, dobré. Tak pojď ty přerostlej demente. Ty, já ten tvůj Amon Karparo, jsem mrtvý. A do pič? Tohle bude snažší, než když jsem rval bramboru? Dobré. Malý hubený buzeranty jako seš ty k žeru k snídaní. Ty žereš buzeranty k snídaní? Zabij ho, O'Neale! Nakopej mu prdel, O'Neale! O'Neale, dobré. Víte, chce ti. Ty jsi Italian sám. Budete mít čas přemýšlet. Co jste to provedli? Zasnout! O
O'Neill mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. Okay. Dneska budeme pracovat na protiútocích. Chci, abys Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Tak do toho. Na něj, Pepe! Nevystrkuj tu svou zatracenou bradu! No, podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady, Pepe. On není jako většina chlapů. No pi... On to nejde. To muselo bolet. Pěkně, chlapi. Jo, tak to, chápem. Ještě dvakrát. Ještě jednou, Vito. Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Fajn, chlapi. To by pro dnešek stačilo. Dobrá práce. Dobre. Čiže... Jo, a teraz vlastne viem, čo budeme on robiť. Číňan. Okay. Žlutáci jsou rychlí, malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak, co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. Hele,
dostane mi to koláček štěstí, až toho Číňana sežere k snídaní. Je počkat, Číňan, dobré. Zmlaďo, rychle ho zmlaď, tak kopni do něj. Do hlavy, takhle, dej mu. Dobře, že ten kopáz je vidno. Tak do toho, Skaleto, jdeš pozdě do práce. Hele, tady vy to má den volna, díky panu Galantemu. Na tohle si nezvykej, Skaleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Budeme ještě trénovat? Tak trochu. Uvidíš. Dobré ráno, chlapče. Dobrý, pane Galante. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od Černých hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepeho před velkým bojem s O'Neillem. Takže chci, abys to vzal za něj. Bude to pro tebe dobrý trénink. Tak pojď. Chlap, se kterým budeš bojovat, je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat, pak si přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Hele, mese, skoro je mi toho bílýho hubeňoura líto. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. Doufám, že jste připravený prohrát i s poďáry. Ten tvůj Talián tady chcípá. Hej, Vito, ukaž těm mizerům. Stará bába by mi naprášila víc. Teď, Vito, chytni ho a taky ho, chlapče, teď ho. Sakra, skoro si ho měl. Skoro? Stejnou šanci. Sakra dobrá práce, chlapče. Tady je tvůj podíl, Vito. Vy si tady snad hodíte na vzájem péra! Pojď sem, Skaleto, máš návštěvu. Ok.
sem, Skeleto. Ty hajzly se sami neumejou. Jo, hajzly, dobré. Tak jdeme. Tak. Ty jsi nová uklízečka, jo? Pojď za mnou. Dobrá, nezajímá, vaše zpěvaně. Tady. Pojď se vychceť. Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. Hele. Tenhle je ještě špinavej. Vydrhni ho znovu. Tak jo, to stačí. Teď se můžeš přidat k ostatním prasatům ve sprše, pane. Fajn, Skaleto, svlíkni se a umej se. Byl bys tak laskav. Jo, umyť se, dobré, jak chceš. Tu je... Tyto sprchy byly bez zajímavé. Je čas. Dobré prasatko, dobré. Ty to chceš ještě prasa posprchové. Ještě jednou pust. No. Dobré. Musí se hory zatrvat, aha. Tomu to se hory zatrvačnost, no. Teplé hovado, ja som homofób. Zdraj, jo, ty tak. Co se to sakra děje? A,
A kde je Frank? Jop, rip. Bohužel. Sem, dobré. Mařenko, tak to asi nebude fungovat. Znovu, silněji! Zkus to znovu. Pěknej... Máma mě fackovala silně. Jop, to si pozrám, co tu spravíš. Víc toho neumíš? Ty keltský hovado. Protože Jiri jsou kelti a ty jsi Anir. Čiže jdeme si to. Jop, já si myslím, že to trochu jinak. Jo, tak. Už máš dost? Trafil jsi vám prvýkrát. Teď už nebudu něžnej. Dobre. A jo, tak. No, tak se mi to líbí.
Jo, aha, počka, kapitola 7, já jsem úplně zabudl, že jsem tu, každopádně, job. Tuto to stopnem, protože nechcem vyspojilovat další část a uvidíme se u dalšího videa. Ještě doufám, že to savně a uvidíme se u dalšího videa a zatím, čau.